Na svoji domovskou základní školu na náměstí 9. května se v pondělí 4. prosince vrátil mistr světa v malém fotbalu Ondřej Paděra. Je to náš bývalý žák. V současné době je reprezentantem České republiky v malém fotbale, vícemistr Evropy a mistr světa a dlouhodobě nejlepší střelec České republiky v malém fotbale. Besedu s žáky moderoval zástupce ředitele Martin Staněk, v minulosti také spoluhráč Ondřeje Paděry v týmu Sádro z Boskovice. Během dopolední besedy byl prostor pro sdílení zkušeností, otázky, odpovědi i humorné postřehy ze sportovního světa. Byl rok 2013, přelom roku 2013-2014, kdy se to všechno tak nějak sešlo, že jsme se Sádrosem Boskovice získali titul mistrů republiky. Po tým finálovém zápase za mnou přišli manažeři reprezentace a říkali, že by měli zájem, abych se zúčastnil nějakých reprezentačních kempů, kde bude asi 30 vybraných hráčů v celé České republiky. Měl jsem to štěstí, že jsem byl vybrán do té finální nominace a startoval jsem na mistrovství Evropy v Černé Hoře. Skončili jsme tam třetí a od té doby se to tak nějak sešlo, že jsem byl nominovaný na všechny akce. Byli jsme ve Spojených státech amerických, v Las Vegas, v Chorvatsku, Maďarsku. Byl jsem na 4 mistrovství Evropy a na 2 mistrovství světa. Nejkrásnější zážitek je asi teďka, a nevím, měsíc a půl starý, kdy se nám podařilo v tom Tunisku získat titul mistrů světa. Přítomní žáci se zájmem poslouchali a po překonaném počátečním ostychu kladli spoustu otázek. S fotbalem jsem začínal asi v 6 letech, kdy mě k tomu přivedli mi rodiče, nebo respektive můj táta. Hrával jsem tady v Boskovicích, tady pod hradem dole na stadioně. A velký fotbal momentálně hraju na jihu Moravy, v Hodoníně je to Moravskoslezská fotbalová liga, takže co se týče cestování, tak je to docela náročné, ale stojí to za to. Moje rodiče, ať už mou mamku nebo mýho taťky, beru jako obrovský vzor od malička. Vozili mě na tréninky, vozili mě do Brna, vozili mě do Prostějova, takže tu cestu já jim hrozně moc děkuji. Poháru jsem vyhrál docela dost, tak jich mám asi 30. Tréninky mám 4x týdně, většinou mám volno jen ve čtvrtek a v sobotu hraju velký fotbal, ještě já neděli malý fotbal. Od podzimu jsem kapitán Blanecka. Jsem rád hlavně, že jako kapitán jsem zatím po podzimu dovedl náš tým k tomu, že jsme první v celostátní lize. Nevím, kam mě další kroky zavedou, ale budu chtít určitě u toho fotbalu nějakým způsobem zůstat. A asi takový největší přání je, že bych chtěl, aby to bylo tady u takových malých dětí. Přestože je mistrem světa, což se nestává každý den, je vícemistrem světa a Evropy, pořád je to hodný, skromný, mladý muž, který rád přijde mezi lidi, ke každému se chová slušně, pokorně, k rodičům. A já opravdu neznám nikoho, kdo by o Ondrovi řekl něco škaredého, nebo prostě kdo by Ondru neměl rád. Člověk musí dokázat hodně věcí, ale musí se stále chovat jako člověk, který je ochotný, pokorný a v tom si to Ondry vážím strašně a strašně moc. Tak protože jsme vzorní hostitelé, tak jsme si pro Ondru připravili malý dáreček. A ještě jedna drobnost. Je to sice opožděně, ale je to taková drobná památka na léta strávená, utrpená tady na zelené, kde samozřejmě na tebe budeme vždycky rádi vzpomínat a vždycky tě tady rádi uvidíme. Po skončení besedy se mohli žáci vyfotografovat s pohárem mistrů světa. Ondra Paděra všem zájemcům podepsal své hráčské kartičky.